Tak myslím, že bychom se měli teda pozdravit. Dobrý den. A já jsem vlastně dostal za úkol tady vést rozhovor s váma kvůli tomu objektu Quadriu. A vlastně první věc, která když jsem přicházel, první věc, která mě napadla, je, že tady si není kde sednout. A tady je někde, my jsme mohli vytáhnout deku, mohli bychom si sednout na deku, anebo budeme stát. Tak co je vám milejší vlastně v zásadě, myslím? To stání je blbý. A jako sice je pravda, že se tady dá sednout, ale je pravda, že to jako souvisí s nějakou objednávkou. No, právě. Ty volné lavičky tady nejsou dovoleny. A kdo to zakázal? Protože to je taková jako ošklivá věc, o které bych možná nechtěl mluvit, ale každopádně je to o tom, že vlastně oni byli i na národní třídě. Tam je stanice, jako? Nebo... Ne, tady tamhle špatně ukazuju. Pod těma stromama a vlastně městská část usoudila, že se jako neosvědčilo a nechala je odstranit a vlastně by tady nějaký byly plánovaný a nejsou tady, takže teďka neberte to jako výmluvu, možná těch výmluv bude ještě z mé strany víc. Lavičky patří do veřejného prostoru určitě. Potom ale nemusí to být nutně lavičky, ale něco, co vás ukotví v tom prostoru. Ono to možná vypadá tak, že to vlastně ten architekt všechno od začátku do konce vymyslel, tak že jednou se rozhodl. V tom zadání bylo řečeno, že tady nebudou lavičky, nebo to byla jako postupná věc? To bylo vlastně až zase v závěru právě po nějakých městská část se bojí vlastně, že to atraktuje hodně bezdomovce. Jo? A že to je vlastně prostor, kde není jistota, že to bude vlastně nějakým způsobem z tohohle hlediska pod kontrolou. Jo? Je to taková citlivá záležitost, ale říkám to spíš vysvětlení, než upřímně řečeno je hrozně těžký říct, kde je ta hranice, jestli prostě tyhle věci se mají nechat jim volný průběh, nebo jestli se mají nějakým způsobem regulovat, limitovat a asi to je taky platí místo od místa a je to taková, řekněme, choulostivá záležitost. Tak vy, protože jste to tady plánovali, že jo, v kanceláři, tak máte nějakou představu, jak to tady vypadalo předtím, jo? Se to rychle zapomíná, tahle představa. Ale když byste měl to zhodnotit, tu proměnu, jo? Když se podívám teď a podíval bych se na to, jak to bylo předtím, je to k lepšímu, nebo jste s tím spokojený vlastně, nebo... Ta minulost byla teda o tom, že to je ta stanice metra, která v podstatě na sebe váže jenom ten přístup do metra a nic jiného. A nic jiného v podstatě nenabízí. A potom na ní se nabalily nějaký ty stánky. Jo, tam byly takhle vepředu. Který vlastně svým způsobem podle mě to místo výrazně degradovali, protože jejich úroveň byla příšerná. A vlastně to, že se tady postaví objekt, který obydlí lidi v tom bytovém domě, v těch kancelářích, plus ještě samozřejmě všichni v těch okolních domech, ať už je to kanceláře, hotely, bytový domy, tak vlastně ten život úplně změnili toho místa a nějakým způsobem ho rozpohybovali a myslím si, že a ta socha tomu podle mě dala takovou korunu v tom smyslu, že se z toho stalo vlastně taková atraktivní místo dalšího, kromě těch historických náměstí a ulic a tak. Takže ten prostor vlastně svým způsobem neexistoval, jo, a ty lidi si ho našli. Vy říkáte, že nějaký lidi, takže lidi si to vlastně nějakým způsobem najdou. Teď mě by zajímalo, jakou máte představu, co je to za ty lidi vlastně, nebo jaký jsou vlastně ty lidi, kteří si to najdou, protože to asi nejsou úplně všichni, že jo? Je tam nějaká, když říkáte, že do toho parazita, do toho objektu může jenom někdo, tak sem můžou všichni si to tady najít, nebo jakým způsobem to byla nějaká diskuze, která mně přišla hodně zvláštní. Tenhle prostor je sice patří někomu, jo, náhle po tu čáru a můžeme si tady někde nakreslit, jo, ale nikdo z těch lidí, kteří tady chodí, to nevnímá. Jo, se může prostě jít
jako prostě absolutně kdokoliv z hlediska sociálního, z hlediska jakoby z profesního a tak dále. Jo, je to totální součást města. Stejně tak jako vnitroblok, i ty zahrady ve Florentínu, jo, u kterého teda nejsme, ale prostě jako rád bych jako mluvil, protože tam jsou jako řada paralel, i když jsou to jakoby různý projekty. Já bych třeba byl jako kritický vůči tomu, že jestli to opravdu je veřejný prostor, když se to takhle vlastně jako privatizuje vlastně, jo. A teď nemyslím tím, že to někdo vlastní, ale tím, že vlastně jako ty užití jsou vlastně nějak privatizovaný, že jo, no, skrz nějakou spotřebu. Ne, tak no, ale jako když si postaví nějaký privatizace, jo, toho veřejného prostoru nebo nějaký maškarády, jo, nějaká maškaráda, kdy ten soukromý vlastně zájem se nějak vyhřezává ven, že jo, a díky tomu, že vyhřezává ven, tak získal nějaké nové možnosti, jak třeba jako generovat nějaký zisk. Myslím, že ta kritika jakoby je tažená taky tím, že ono dochází jako k velkému zmnožování takových míst. Právě že to zmnožování těchto z těch jako polosoukromých, takových těch jako pseudoveřejných prostor vlastně jako nějakým způsobem nahrazuje ty ostatní místa a vlastně jako snižuje nějakou tu diverzitu. A v tom je jako myslím jedna z těch jako hlavních kritik. A zároveň tím, že se snižuje ta diverzita, tak oni jako ubývají ty místa, kam můžou jít ty ostatní lidi, kteří jakoby do těchto míst vlastně jakoby nepatří, jo? Ty, kteří na to třeba nemají výzor nebo peníze nebo nějakou příležitost vlastně se tady jako... Takže vlastně i když se můžeme tvářit, že to vlastně jako i pro všechny, tak jenom určitý typy lidí tady vlastně tráví ten čas, že? A to, jak je ten prostor udělaný, nějak přispívá k tomu, že tyhle lidi tady spíš tráví čas a nějaký jiný lidi tady ten čas netráví, že babička třeba si tady nesedne, protože tady není ta lavička, že? Což, a teď já neříkám, že to je... To je přesně to, co jako je škoda, že třeba tady není, že vlastně, že ten život v tom centru přináší bohužel prostě i tyhle věci, že to jakoby určitý sociální, který jako zase ta městská část se jim brání a řeší to třeba tímhle způsobem. Já nevím, jestli to je dobře nebo špatně, jako mně se to nelíbí, jako radši bych, kdyby ta lavička tady byla a byl tady někdo, kdo prostě nějakým způsobem jakoby udržuje tady jakoby určitou, jo, jakoby dělá to místo bezpečným, jo, jako ne, že jako tady určitý lidi odsaď vyhodí, nebo jako určitý nedovolí, no, ale spíš jako jde o tu, jakoby, řekněme, bezpečnost toho prostoru, jo, která se může, jakoby... To jako sociální bezpečnost, sociální kontrolu. No. Když bych na to měl ještě jakoby navázat vlastně, tak když si představím, že asi to taky pamatuju, jak to tady vypadalo vlastně, tak jakoby tím, jak se to tady přenastavilo, že nějak materiálově prostě, ale i jakoby tou funkcí vlastně, že, nebo tím užitkem, tak došlo k nějakému jakoby vlastně jako jedni ty typy lidí těch jako ty byli jako odejitý, že jo? Ale to byl jenom jeden typ lidí. A ty druhý, ne, to byl jenom jeden typ. Protože ta babička by si sem taky nesedla s tím vnoučkem. Tehda nesedla. Jo? Jakoby to, co mně přijde zajímavé, je ta role toho architekta právě. V té rozvaze, jestli když jako, že mám nějaký limity, které jsou mi dané zvenku a zároveň plánuju nějaký ten prostor, jako tady nebo třeba v tom Florentínu, že jo, jakoby ty venkovní vlastně prostory, vlastně veřejné prostranství, i když v tom soukromém vlastně, že, bloku těch budov, tak jaká je vlastně ta představa těch lidí, kteří to budou užívat a jestli já jakoby jako ten architekt můžu nějakým způsobem s touhle představou nějak posunovat ty ostatní hráče, jo? Jestli můžu jako říkat, co je třeba, anebo jestli jenom jakoby přijímám ty tlaky a vlastně se jakoby přizpůsobuju těm tlakům, který mě ten prostor a tu představu nějak omezují. Jako na nějaké obecné rovině si samozřejmě představu, že tam můžou jít všichni, ale reálně to tak samozřejmě nefunguje, že jo, si to jako komercializuje a zároveň, když tady nejsou lavičky, tak si tady nikdo nesedne, takže to samozřejmě jde k tomu, že jakoby to použití toho prostoru, že nebo ten život toho prostoru je nějak vymezený a omezený, že jo. Ale víte, že jako já rozumím, co chcete říct, jo. Mě zajímá ta zkušenost vlastně vaše, jako, nebo... Jsou jako věci, jako v rámci toho zadání, který architekt dostane, máte nějaký limity, ale máte tam nějaký prostor. Jo? A teďka jedna věc je, jestli to zadání vůbec přijmete, jestli se necítí ten architekt jakoby příliš sevřený tím zadáním, jo? Že je mimo jeho rámec. A třeba teďka jsme zmínili předtím jako tu otázku toho gated community.
tak dovedu si představit, že architekt může říct, hejte se, já gated community nebudu z principiálních důvodů nějakého mýho sociálního názoru na to, jak mají lidi bydlet, vůbec navrhovat. A nebo si řeknu, já bych v gated community nebydlel, ale budu se snažit navrhnout dobrou gated community, protože respektuju to, že jsou místa nebo typ lidí, kteří prostě nechtějí, jako chtějí se vydělit a chtějí prostě mít nějaký, jako, jo, jenom prostě určitá jako parta, nebo jako společenství, který nechce být konfrontovaný se širokou společností. A ať je to jako dobře nebo špatně, je to prostě nějaký fenomén, který prostě vzniká z nějakých důvodů a prostě to bychom se tady mohli asi bavit hodiny prostě o vývoji společnosti a to. A vždycky to svým způsobem asi bylo, jo, jako v různých formách. Jo. Když jakoby vstupuju s nějakým jako developmentem, jak to říct, s nějakou zástavbou, tak je to vlastně, tak máte dvě možnosti. Jo. Můžou nastat dvě situace. Buď to z toho nového objektu se stane něco, co vlastně je nepřístupný veřejnosti, ale pouze pustí do sebe jenom ty lidi, kteří tam patří. A tomu potom říkám parazit, protože vlastně na městě, protože vlastně využívá tu infrastrukturu okolo, ať už dopravní, nebo tyhle ty různý hospůdky, a nebo vůbec to místo, jo, ten chodník a to náměstí. A nebo je to něco, co jakoby částečně z toho těží, jo, ale současně něco přináší. A já si myslím, že jakoby o co mi hrozně jde, jako u všech projektů, který projektujeme, že vlastně je tam ta rovina, která udělá radost a uspokojí toho investora, jo, což je třeba ta, já nevím, kancelářské plochy, tady si někdo koupí, jo, tak to prodají, a tak dále. V obchody se někdo pronajme, že to je ta komerční stránka, ale zároveň je tady možnost, vlastně tady si vůbec nemusíte nic koupit a můžete jít na tramvaj a nemusíte to takhle strašně obcházet, nebo tady si můžete zastavit a podívat se na kavku. A prostě těch rovin je celá řada. Takže já si myslím, že tohle je jakoby, na to by se nějakým způsobem mělo hledět, že speciálně takhle velký objekt, jako je Quadrio nebo Florentino, by měli vlastně tomu městu něco přinést. Takže tohle jakoby místo jako to zadání mně přišlo jako, že je správný, jo, že tady je pasáž, že tady vzniká piaceta, která rozptyluje lidi jakoby do těch okolních uliček a že vlastně stahuje vlastně k sobě na to místo. A to, že vlastně jako ten vevklikot tady stojí tolik a tolik. A jo, jako to už je další věc, která patří k tomu, že jste ne v Quadriu, ale že jste na Praze 1. Jo, takhle já jsem si to jakoby zodpověděl. Jo, a ty limity, kterými jako jsem se seznámil až ex post, na konci vlastně s těma lavičkama, tak to vlastně byly věci, které jako jsem nedokázal jako změnit. A stejně tak vlastně ty výdechy jsme se snažili, jako co jsme věděli od začátku, ale jsme se snažili nějak jako minimalizovat jejich impact, protože kdyby tady byla třeba nějaká souvislá zeď a tak dále. Ale jako říkám, jako možná zrovna teďka nás napadlo nějaké ještě další řešení, který by mohlo být. Okay. Tak já myslím, že jsme to probrali důkladně. Myslíte, že jo? Určitě. Tak skončíme. Díky.